den, dámy a pánové. Vítejte v Lecích. Ano, Letce u Plzně, malebná, klidná obec, bez rušné tranzitní dopravy, přesto s perfektní dopravní obslužností. Obec, která se nachází necelých 6 km od hranic města Plzně na úpatí vrchu Krkavec. A právě v téhle obci máme pro vás fantastickou nemovitost. Novou stavbu domu, který splní vaše podmínky na bezúdržbové bydlení. Pojďme se podívat, co nám tato nemovitost nabízí.